Auto ještě trošku starší, aspoň na první pohled. Auto Tomáše Zemana a Jana Fischera. Škoda 130 LR. A i na něj se těšíme. Teď tady máme... Škodovku 130. Já nevím, jestli má červený nebo modrý ten kšilt zadní. Červený. No a tohle auto je také vítězné, protože Tomáš Zeman s Janem Fischerem vyhráli tu pohárovou třídu právě, kde jsou i tyhle starší lozy. Takže gratulujeme vítězství na NDSíkách. Fotky rozhodně potřebné, už dnešné, ale sloužené. Tomáš, gratulace. Zeptejme se na dojmy, jak se závodí s takovým autíčkem? On jde trošku po silnici, ale je to perfektní. Neměnil bych. Dneska všechno fungovalo, mělo. Jo. Tak, vypozorujeme.